Takže jelikož lidé mají neustále problémy s tím nahráním dokumentů na Libertu a tím vlastně ověřením toho svého účtu, tak abych to nemusel každému jednotlivě vysvětlovat, tak jsem se rozhodl udělat takové kratší video, kde to podrobně popíšu. První věc teda je přihlásit se na svůj účet na Libertě a jít do položky Personal data. Tam teda jsou dvě věci. Za prvé musíte nahrát přední a zadní stranu toho dokumentu, který jste zadali při registraci. Pokud byste náhodou zadali jiný, než vůbec můžete naskenovat nebo máte naskenovaný, tak se to dá přes support změnit. Ale to máte popsané ve skupině, takže to tady teď nebudu přibližovat. Druhý dokument je teda nahrát nějakou fakturu s tou adresou, kterou jste zadali, ať už je to vaše přechodné nebo trvalé bydliště. A ta faktura nesmí být starší více jak 3 měsíce datumem, takže to musí být něco aktuálního. Když budete tyhle dokumenty všechny skenovat, abyste je mohli nahrát, tak dohromady nesmí přesahovat více jak 250 KB, což je zhruba asi 80 KB na jeden soubor, takže je potřeba je upravit. Pokud budete mít větší po tom skenování, tak na to existuje takový jednoduchý programek, přes který se to dá upravit. Já vám ukážu teď, jak se s ním pracuje. Odkaz na to, abyste se ho mohli stáhnout, najdete potom v popisu tohohle videa. Tady vlastně vidíte už předvolenou složku s tím, jaký soubor já budu zmenšovat, a tady vlastně vidíte, kam se mi poté nahraje. Já to teda chci tady do té složky, kterou mám na ploše, takže umažu tohle a přednastavené tady mám 75 KB, tak ideální. Dáme tedy start. Vidíte, že proběhla nějaká ta akce. Když se tady podíváte do té složky, tak už tady ten obrázek je a je upravený tak, že má nějakých 76 KB, což je tedy to, co nám vyhovuje. Takže upravíme takhle všechny tři. Dáme teda i zadní stranu. Já si to tady zase umažu. A ještě tady tu fakturu. Podotýkám, že veškeré ty tři soubory, které já tady mám připravené, tak jsou větší než těch 75 KB v originále. Proto je upravuju. Kdyby někdo ty soubory měl v normální velikosti, která by vyhovovala, tak netřeba to nějak měnit. Tak, teď teda máme ty soubory všechny tři připravené. Já vám teda ukážu, že tady v originále měli nějakých 176, 189, že jako to bylo větší. A teď k samotnému nahrání těch souborů na tu stránku. Kliknete tedy tady a dáte vybrat tu přední stranu nejdřív, kterou mám tady. Pak teda tu zadní stranu a do třetice tedy tu fakturu. Teď momentálně tam máte vložené všechny tři soubory, které potřebujete. To čtvrté pole slouží čistě jenom k tomu, abyste doložili něco navíc, co by si po vás firma mohla vyžádat. Pokud by se tak stalo, tak vám to přijde na e-mail a tam jenom uvidíte, oni vám to přesně popíšou, co vám chybí nebo co máte poslat jinak či nahradit. Tak a můžete kliknout na tlačítko odeslat. Chvilku to bude trvat, teď vlastně vidíte, že tady nahoře se zobrazilo, že to bylo úspěšně odesláno a že by to měli analyzovat do nějakých 72 hodin. Jakmile to bude analyzované, tak vlastně ve finále vám potom tady v tom účtu naskočí, jestli to máte analyzované. Výsledek bude vypadat tak, že buď vám tam naskočí takhle, že dokumenty byly přijaty zeleně, a nebo vám naskočí takhle červeně, že byly zamítnuty. A to vám potom tedy přijde zpráva, proč byly zamítnuty. Stačí to potom nahrát znova a splnit jenom podmínky, které oni vám zadají. Není to nic složitého ten proces, nemělo by vám to dělat žádný problémy, a pokud by náhodou měl někdo ještě nějaké dotazy, tak v popisu toho videa najdete i odkaz vlastně na můj facebookový profil a Skype, tak můžete se zeptat, po případě i ve skupině Liberty můžete dát dotaz a Milan nebo někdo jiný vám určitě rád poradí.
Tak já doufám, že vám to pomůže a že to pomůže i do budoucna vašim referálům, aby s tím neměli problémy.